připravil krátké video týkající se podání. A jak dobře víte, u podání jsou důležité hlavně tři věci. Nadhoz, držení a švih. Začneme tím nadhozem. Když vylepšíte nadhoz, všechno bude OK. Nadhazujte velmi jednoduše do malé výšky. Pouze takto. Když vám to půjde, zvyšujte výšku. Míč umístěte v dlani, ne moc na špičky, ani ne moc do dlaně, ale něco mezi tím. Nadhoz začínáte od pasu. Od pasu a zvedáte ruku až k uchu. A někde na úrovni čela míček opouští dlaň. Někde na úrovni čela. Na této úrovni. Míček se vám vrací do prstů. Když se vám to nedaří, zase házejte jenom menší. To je jedna věc. A další věc, jak vylepšit nadhoz, je samozřejmě směr, kam budete nadhazovat. Takže, kam prýs. Tady jsem nakreslil hodiny. 12 hodin, 1, 2 a 3. A nejlepší je nadhazovat někam kolem 1 a 2 hodiny. Takže zkusíme, jestli to tak funguje. Takže to je ten směr mé ruky, mé paže, jestli nadhazuju tady nebo tady. Pro mě je nejlepší nadhazovat na 1 nebo 2 hodiny. Takže ještě jednou vyzkouším. To je docela dobrý nadhoz. A ještě bych k tomu dodal držení. Musíme si zkontrolovat držení, protože s tím máte stále problém. Nejlepší kontrolou vašeho držení, jak držíte raketu při podání, je, že vám ruka dovolí tu raketu pustit takhle dozadu. To znamená, když mám špatný držení, není možný s raketou jít dozadu. Když mám dobrý držení, tak se mi krásně s tou raketou takhle dozadu mává. Takže nyní už můžu podávat, protože mám dobrý nadhoz na 1 nebo 2 hodiny a mám dobrý držení, okay?